velkým vypětím sil. Často je splozeno tak, že při jeho plození veškerá láska vyprchá, protože jak moc chtějí to dítě, tak vlastně ono to třeba tak jako hned nejde. Ono to prostě nestalo se to o svatební noci z velké lásky, ale ono to třeba nešlo a byla to vlastně hrozná honba a tu rodinu to tak vyčerpalo, až to bylo úplně strašný. A jsou rádi, pokud to vůbec jako přečkali a mají dítě a zůstali i spolu. A spousta jiných příběhů, nebo bylo splozeno, jako ani nechtělo být splozeno, nebo ti jeho rodiče ho nechtěli splodit. A teď já neříkám, že něco z toho je nějak jako správně nebo nesprávně, spíš jenom si myslím, že prostě vyprávíte pohádky a ty pohádky se můžou i dobře poslouchat, ale vůbec nevztahují se k realitě, v jaký žijeme. Já jestli můžu, tak já si myslím, že bychom měli mít nějaké ideály, něco, co považujeme za dobré a může to být třeba i podloženo těmi vědeckými studiemi, o kterých jsme tady mluvili před chvílí. A já jsem se upřímně zděsil, když jste tady položila otázku, proč záleží na tom, jak děti prospívají. To snad jste nemohla myslet vážně. Proč záleží na tom, jak děti prospívají? Pokud nám na těch dětech záleží, tak si myslím, že není možné vůbec takovouhle otázku pokládat. Samozřejmě, že děti se rodí do různých rodin, že ne ve všech rodinách je to ideální. Ale tady se bavíme o určitém sociálním experimentu, o tom, že děti se nenarodí přirozenou cestou do rodiny, ale že budou nějakým způsobem adoptovány, přičleněny k nějakému cizímu člověku. A tam to můžeme nějakým způsobem ovlivnit. A skutečně mám za to, že tady druhá strana hájí právo, a je jedno teď, jestli heterosexuálu nebo homosexuálu, ale těch rodičů na to mít nějaké dítě, v tomto případě mít cizí dítě, a vytrácí se nám z toho ta práva dětí, právo, které je dáno tou úmluvou, právo, které je přirozené, to znamená znát své rodiče a mít jejich péči. Tím, že třeba umožníme homosexuální adopce tomu partnerovi rodiče, o což se tady snažili v parlamentu, jak bylo zde řečeno, tak v podstatě on se tím trošku otevírá prostor pro věc, kterou bych nazval, ono to zní ošklivě, ale bohužel to ošklivé je, vlastně výrobou dětí. Výroba dětí, které jsou už od počátku připraveny o jednoho z rodičů. Jo, prostě nějakým způsobem si to dítě pořídíte, pro lesbické páry je to samozřejmě snazší než pro páry gayů, kteří k tomu potřebují nějakou tu náhradní matku. Toho druhého skutečného rodiče úplně od počátku odstavíte ze života toho dítěte a místo něj tam postavíte toho homosexuálního partnera nebo partnerku rodiče. To je prostě od počátku popření základního práva dítěte daného úmluvou o právě dítěte. A jak tady byl ten příběh na začátku, to není pohádka, to je příběh skutečné dívky nebo ženy, mladé ženy. A dobře, tak jako vy v té komunitě můžete se cítit nějak třeba jako bez problémů, ale když si pak začnete klást otázku, kde je třeba ten můj táta, a odpovívám tak, třeba jako jedna aktivistka, paní Mikšaníková, která se vyjádřila, že není tam žádný biologický otec, byl tam jenom biologický materiál. Vy byste vážně chtěli mít za otce biologický materiál? Já bych možná teďka ještě využil své role jakožto moderátora a předtím, než dám prostor vám, divákům, na své dotazy, tak bych každé ze strany položil jednu otázku. Čímž vás i vyblížím, abyste sami začali přemýšlet, na co se našich hostů zeptáte. A možná prvně pro stranu obhajující tezi bych se zeptal. Na začátku jsme slyšeli příběh, který nám vyprávěl nebo přečítal pan Chromík o ženě, která vyrůstala v homosexuálním svazku. Není právě to, že tu máme
krátkou tradici legálních homosexuálních sňatků a i ty výzkumy, o kterých jsme se tu teďka bavili, ukazují asi rozdílné informace. Není to nějak riziko pro ty děti, které bychom tím vystavili? Nevíme, jaké jsou ty dopady na ně. Pro ně přišlo, jaké riziko vystavit je, například povolit adopci, a teď nemyslím osvojení dítěte toho druhého z páru, ale množně adopci třeba dětských domovů. Není to velké riziko, u kterého neznáme následky? A známe ty následky u adopce, abych neříkal furt katolických, protestantských rodin, když adoptují děti, co se stane? Nebudou příliš uzavření ve své komunitě, nebudou pouštět děti na tancovačky třeba, nebudou chtít, aby se malovaly, takže holky, tak jako... buď přistoupíme na to, že se teď jako společnost podrobíme nějakým přezkumu, kdo se hodí a kdo ne za rodiče, anebo musíme mít nějaký opodstatněný důvod, třeba adopce nejsou, nebo v adopčním řízení hraje roli, jestli třeba ten člověk konkrétní byl trestaný. A to je nějaký důvod, který může zamezit tomu, že vám svěří dítě do péče. A třeba tento důvod považuji za relevantní, ale zase je tady konkrétní, jako to, že jsem řekla, že je jedno, jak se těm dětem daří, tak to jsem myslela v smyslu těch skupin. Jestli jako jak se daří dětem katoliků a homosexuálů a veganů a tak dál a tak dál. To prostě není relevantní informace. Můžou tam být nějaký konkrétní rozdíly mezi těma skupinama, ale nevím, o čem vypovídají. Konkrétní adopční řízení má vždycky, je vždycky velmi jako pečlivý proces, do kterého vstupuje spousta odborníků a odbornic, kteří zkoumají, jestli jsou předpoklady k tomu, aby se konkrétnímu dítěti s těmi konkrétními rodiči dobře dařilo. A rozhodně si myslím, že to je na místě, aby se jen tak děti jako nerozdávali každému, kdo projeví zájem a vzpomene si, co ještě nemám, tak dítě. Jo? Ale bude to zcela konkrétní v konkrétním případě a bude se posuzovat to, jak tady ta konkrétní rodina bude fungovat, nebude to samozřejmě nikdy dopředu nezjistí ani sebe lepší odborník nebo odbornice, nicméně na základě nějakých charakteristik, psychotestů a dalších věcí jsou schopni posoudit, jestli je pravděpodobnost, že to bude fungovat nebo ne. Ale jinak jako nevidím důvod, proč bychom měli mít nějakou předběžnou opatrnost. Jako. Já furt totiž nevidím ten rozdíl mezi homosexuálem a heterosexuálem. Já jestli můžu na to zareagovat, takže vy vlastně jakoby jste proto, nebo souhlasíte s tím, že se budou kádrovat ti adoptivní rodiče z hlediska nějakých rodičovských kompetencí, ale nesouhlasíte s tím, aby se kádrovali z toho úhlu pohledu, který je vám nějakým způsobem nepříjemný, a to z úhlu pohledu homosexuality nebo heterosexuality? Ať se tady prokádrujou všechny skupiny, které známe, já třeba mám svoje pochybnosti o fanoušcích Baníku Ostrava. Já bych to v této rovině možná ponechal, si dovolíte. Jsme v Brně, který je to ještě bezpečný, až někdo se nekomentuje. Podle mě to dá si vůči Baníku Ostrava. Nicméně pánům, kteří jsou proti této tezi, bych rád položil otázku. I pan Hrdina už zmínil, že u adopcí homosexuálními páry je ten problém ten, že to dítě vlastně nemá toho rodiče, že se dostává k cizím lidem, kteří mu nejsou nějak blízcí pokrevně nebo rodině. V čem je to jiné, když si dítě adoptují heterosexuální páry třeba z dětského domova? Tak v něčem je to samozřejmě stejné, tedy v tom, že se dítě dostává také k cizím lidem. To bez sporu. Také, když se podíváme na výsledky těch výzkumů, o kterých jsme tady předtím hovořili, tak ani adopce heterosexuální páry nejsou zrovna velké terno pro ty děti. To jako vždycky, pokud ty děti jsou se vlastními rodiči, tak vycházejí na to opravdu nejlépe. Ten rozdíl adopcí homosexuálních a adopcí heterosexuálních tam ale znatelný je. Například, když se podíváme na
statistiky nezaměstnanosti, tak u těch adoptovaných dětí heterosexuálními páry je to 22%, u těch dětí, které jsou u lesbické matky, nebo kde došlo k nějakým těm lesbickým vztahům, ať tady hovořím úplně korektně, jak byl ten výzkum dělán, tak tam to číslo je 28%, čili vyšší. Jo, čili tam zřejmě nějaké další problémy jsou a může to podle mého názoru souviset i skutečně s tou mužskou a ženskou rolí. V současné době je tady tendence to opravdu v podstatě sjednocovat, nerozlišovat mezi mužskou a ženskou rolí a popírat vlastně nějaké přirozené přírodní zákonitosti. Myslím si, že to není správná cesta a co se týče vlivu na, řekněme, homosexualitu nebo heterosexualitu těch dětí. Možná bych tady rád otevřel ještě jednu otázku, kde asi kolegové tady nebudou úplně z nich nejšťastnější. Nelze podle mého názoru, ale i podle nějakých dalších výzkumů, které bychom tady mohli citovat, nelze přijmout fakt, že homosexualita je vrozená a neměnná. Čili na vznik a vývoj homosexuality působí různé faktory, včetně těch nějakých, které už ten člověk má od narození, ale nejsou to jenom oni. A čili to prostředí, to, v jakém dítě to prostředí je, má vliv i na jeho následné chování. Děkuji. A tímto dávám prostor pro vás. První dotaz jsme měli asi vteřinu předtím, než jsem se zeptal. Teď pán prostřed. Prosím, představte se a řekněte, na koho směřujete svůj otázku. Jo, já jsem Oldřich Florian. Tak jak to spíš poznámka k té poslední hodině, co tady sedím a poslouchám. Mně přijde, že ta diskuze jde poměrně zvláštním směrem, protože za celou tu hodinu se diskutuje o nějakých výzkumech a podobně, ale přece co to vůbec dokazuje, že to je především hodnotová otázka a ne otázka nějakých faktických závěrů na základě nějakého empirického pozorování reality. Přijde mi, že se z toho úplně zbytečně za celou tu hodinu, co tahle diskuze probíhá, úplně vytratila ten hodnotový rozměr. Že přece, když pro někoho je důležitá formální rovnost ze strany státu, rovný přístup, tak mě asi jako těžko přesvědčí to, že existují možná nějaké pochybné výzkumy, které teda prokazují možná, že v nějakých dílčích věcech možná dochází k nějakému zhoršení u nějakých lidí, u nějakého zkoumaného vzoru. Mohl bych vás poprosit o dotaz? To byla taková poznámka, tak posvěstně. Super, díky, ale já bych prosil spíš dotazy na otázky. Na komentáře tu máme hosty, nicméně, jestli chcete reagovat. Jestli ještě můžu stručně tedy zareagovat na tu poznámku, souhlasím s vámi, je to hodnotová otázka. Je to o tom, jestli jako nějakou hodnotu vezmeme jakýsi tvrzený nárok někoho, že chce mít dítě, nebo jestli jako hodnotu vezmeme právo toho dítěte. Díky, další dotaz. Děkuji za slovo, Michal Sojka. Já se často stotožujem s názorem mého předřečníka, ale podle mě tato debata, já se objím takové to otázky, nebude čisto jedna poznámka. Ja keď som sa šiel, tak som myslel, že sa budeme baviť o dvoch veciach, o vzťahu homosexuálom deťom. Teda tu máme dva nejaké rovnocenné subjekty a ich práva voči sebe navzájom. Vychádzal som z toho predpokladu, že budete všetci vnímať fakt, že právo jedného človeka existuje do tej miery, do akej existuje miera toho ďalšieho práva toho ďalšieho človeka. A preto sa chcem spýtať na niečo, čo povedal som za dôležité. Prečo pre deti, ktoré považujem za relevantné, teda pre všetkých detí v detských
dětských domovů, protože nemyslím si, že velmi veľa dětí, které mají svojich biologických rodičov, sa následně stanou adoptivními dětmi nějakými homosexuálními rodičov. Takže proto pre mňa relevantná otázka týchto dětí, kteří žijí v dětských domovoch a nemají svojich biologických rodičov také miery dostupnosti, aby byli nimi vychovány. A či hodnejšie, aby tieto deti boli vychované homosexuálmi, akože budú vychovávaní tými, povedzme, tými opatrovníčmi. Prosím, už otáz? Áno, to. A ešte súčasne otázka, a tým vám nechcem práve stráňať za kolné ponohy. Prečo je dôležitý rozmer percepcie týchto detí vychovávaných homosexuálnych rodinám, čo sa týka vnímania sexuality? Prečo je zlé, že sú že si myslel sebe, že sú heterosexuáli menšia. Prečo je to zlé? Ako vieme, že to je náhodou tak, že my vychováme heterosexuálnymi rodičmi, si myslím, že sme heterosexuáli, skutočne sme si homosexuáli. Takže jedna otázka, prečo je vhodnejšie, aby deti vychovávaní, prečo deti, ktoré sú vychovávané v homosexuálnych manželstvách, by mali mať právo byť tu nevychovávané, namiesto toho, aby boli vychovávané v detských domoch a potom tu na to bez toho heterosexuálne. Ja iba jedno veto by som zareagoval na ešte pani kolegyňu o tých rozprávkach. Ja žijem v takej rozprávke. Mám svoju ženu, ktorú mám rád, ktorú som verný a s ktorou mám 5 detí. Nie je to žiadna rozprávka, je to skutočnosť. Keď budete tú skutočnosť zažívať, záleží od vás, či budete žiť. Môžete sa rozviesť, môžete sa rozhádať so svojím partnerom, môžete si prosím prážiť otázce. K tejto otázke jednoducho vám poviem veľmi takto. Podstatné sú tie deti. Podstatné sú deti a deti sú podstatné práve z toho dôvodu, že my na Slovensku napríklad hľadáme spôsob, keďže stále nás platí to, že adopcie môže byť iba do manželstva a vo výnimočných prípadoch jednotlivcov, lebo manželstvo považujeme za najlepšie pre deti, otca a mamu. Keď už dieťa príde raz o mamu alebo o otca, tak si zaslúži aspoň to, aby nebolo ďalej zraňované. Aby sa k nemu správalo týmto spôsobom. Čo sa týka u nás na Slovensku je to tak, že naozaj konečne dobrá otázka v tom smere, že konečne niekto povedal niečo o deťoch, o ktoré sa jedná. My sme pred referendum, ktoré sme mali v Slovenskej republike o rodine, sa pýtali mnohí novinári o tom, že či deti by chceli byť adoptované do takýchto rodín s dvomi mužmi alebo s dvomi ženami. Drvivá väčšina povedala, že nie, radšej by ostali v detskom domove. Druhá vec, čo je dôležitá, keď máte problém, že sa vám zdá, že vaše detské domovy sú temné miesta, v ktorých sa nedá žiť, v ktorých sa nevytvárajú väzby, riešte detské domovy, pretože naozaj tie deti sú dôležité. Táto debata je dobrá v tom, že konečne niekto sa zaoberá deťmi z detských domovov. My sme sa začali zaoberať na Slovensku práve týmto spôsobom a zariadili sme to, že každé jedno dieťa už do 7 rokov, 8 rokov veku, keď je v detskom domove, nevyrastá v detskom domove, ale je hneď okamžite zverené profesionálnym rodičom, otcovi a mame, ktorí vychovávajú v jednej rodine vlastne toto dieťa, ktoré patrí alebo je odobraté do detského domova. A tento vek chceme zvyšovať do 10 rokov a samozrejme, že ono je adoptovateľné. V poradovníkoch nám čakajú manželia, väčšinou máme strašne málo detí, ktoré sú vhodné na adopciu, preto lebo u nás sa bohužiaľ vyníma 50% detí nad 11-12 rokov z ekonomických dôvodov, že stratia bývanie a tak ďalej, byt a podobné veci. Takže je tam dosť veľký problém. A to znamená, tí už proste poznajú svojich rodičov, je to len ekonomický dôvod, ktorý im bráni byt, lebo stratili byt a tak ďalej. Ale čo sa týka tých detí, tak je veľmi veľa záujemcov práve z týchto manželov, ktorí čakajú na dieťa niekedy rok, dva. A niekedy pár mesiacov, pokiaľ sú spokojní s takým dieťaťom, ktoré je, dajme tomu, trošku tmavšie a tak ďalej. Ale proste čakajú vtedy tiež čakajú ešte nejakých 3-4-5 mesiacov. Tieto deti, keď som to aj povedal, pozor, neberte ma za rasistu, ja vám to hovorím ako fakticky, fakt je, že to sú dobré deti, naozaj, to akože to nie sú ničím iným zvláštne. Takže ďakujeme za odpoveď, poďme, prosím, skúsim byť trošku stručnejší. Môžu stručne doplniť, pretože tady tú otázku, ktorá tady padla, slycháme hodne často. Řekl bych, že to je snad nejobvyklejší otázka, srovnávat situaci dětí u homosexuálních párů s dětmi v dětských domovech. Z mého pohledu je ta otázka naprosto falešná. Za prvé, když už se bavíme tady o dětských domovech, skutečně je potřeba se zamyslet, jestli všechny děti, které jsou v dětských domovech, musí být v dětských domovech.
Tady bylo řečeno, že jsou často odebírány z ekonomických důvodů. Jsi dost tak krátce. Takže nechcete znát odpověď. Můžeš stávat v jedné větě, milé rád? Dobře, v jedné rozvité větě. Nebudeme se tedy věnovat těm domovům, OK, ale pojďme se podívat na tu situaci, když už tam ty děti jsou, a tady to bylo položeno, nebo ta otázka je pokládána tak, jako by skutečně tady byly davy dětí a nikdo o ně neměl zájem, ale je to spíš naopak. Ty děti, které řekněme jsou socializovatelné, které jsou prostě nějakým způsobem, řekněme, způsobilé tomu, aby si je někdo vzal, a to bohužel nejsou všechny děti, a o ty muže socializovatelné skutečně není zájem ani od homosexuálních párů, tak ty děti, které jaksi jsou schopny někam jít, tak jako tady je naopak přetlak lidí, kteří o ně mají zájem. Heterosexuální páry, jak bylo řečeno, které tady čekají řadu měsíců, někdy i let, není to jen na Slovensku, ale je to taky u nás v Česku. A není to tak, že jako nevíme, co s těmi dětmi. Kdyby takové děti, o které skutečně je zájem, tady byly, tak už jsou dávno z těch dětských domovů pryč. Děkujeme. Já prosím tedy o reakci protistrany. Já bych tomu jenom dodala právě z toho reálného života, který tady asi reprezentují, tak my jsme se tady ještě vůbec nebavili o skupině dětí, která už žije v homosexuálních rodinách, nebo v rodinách, kde jsou dvě ženy nebo dva muži. A ty děti vznikly různými způsoby z předchozích manželství, umělým oplodněním a jinak. A je důležité právě zabezpečit práva těchto dětí a možná, že, což taky vlastně bylo v těch návrzích těch novel, aby právě bylo možné adoptovat děti partnera nebo partnerky již existující děti, které žijí v takovýchto rodinách, aby vlastně se zajistily jejich práva, aby nedocházelo k tomu, že třeba biologická matka zemře, druhá osoba pečující o toto dítě, která třeba nemusí být v úplně ideálních vztazích se zbytkem rodiny, tak aby vlastně, aby toto dítě jaksi nebylo nuceně přesídleno někam jinam, když se mu v této rodině vlastně daří dobře. Takže ještě mě by tak jako napadlo, když hodně bojujete za ty biologické rodiče, jestli by vám třeba připadalo akceptovatelné, když si děti pořídí lesbická žena s gay otcem. Jestli to vám z hlediska těch argumentů, které jste přednesli, připadá jako vlastně něco, co byste nevylučovali? Pokud se vezmu, já to co vlastně vypovím. A za mě bych tam třeba ani nekladl tu podmínku sňatku, ale skutečně pokud to budou vlastní rodiče toho dítěte, nechtě dítě má oba. Bez ohledu na sexuální orientaci. Tady nejde totiž o tu sexuální orientaci, když se o ní tady vlastně celou dobu bavíme, ale primárně jde o právo dítěte na vlastní rodiče. A velmi rád jsem slyšel, že chcete konečně to právo hájit a zajistit ho i těm dětem, které žijí u těch lesbických nebo gay párů. A že tedy snad najdete toho druhého rodiče. Děkuju vám. Poprosím o další dotaz z publika. Už to funguje. Já mám takové poznámky a pak otázku. Prostě zkusme to bez poznámek. Já si chtěl jenom říct, že jste mluvil o přirozenosti a přirozených základech. Homosexuální chování bylo pozorováno napříč celou živočišnou říší. To není čistě lidský fenomén. A pokud vlastně říkáte, že nějaké riziko nebo problém, pokud je to pravda, že děti vyrůstající v homosexuálních rodinách jsou méně často výlučně heterosexuální, tak tenhle argument je založen na tom, že v podstatě na tom, že ta homosexualita je horší než heterosexualita. A ta otázka směřuje pak k tomu argumentu té šikany, že ty děti, které vyrůstají
V homosexuálních rodinách jsou podle té vaší studie častěji vystaveny šikaně. Děti jsou šikanovány z různých důvodů. A mně se zdá, když si představíme... Když si představíme situaci, pardon, že... Můžu vás poprosit o otázku? Děkuju. Já to musím ještě říct, ale jinak jsem to řekl. Jako tahle debata má daný formát a od toho, aby se prezentovali názory, jsou tu husté, pomáhle levice a pravici. Pardon, jenom když se teda představím situaci, když někdo šikanuje někoho ve škole, tak samozřejmě potrestná by měl být ten agresor, ne ta oběť. A nevysíláte tímhletím argumentem vlastně signál do společnosti, že ustupujeme těm agresorům, že nemáme zájem tenhle ten problém řešit, že se jich bojíme? Děkujeme za otázku. Předpokládám, že dotaz je to na stranu protivu. Já bych tu chtěl povedat toliko, že právě ten výzkum Science ukázal, že děti z heterosexuálnych rodin byly častější vystavené šikane jako z homosexuálnych rodin. Takže iba toliko. Sorry. Krása. Tak to ještě bude dál. Děkuju. A další dotaz? Petro. Druhý mikrofon, pak se děkuji. Dobrý večer, Martina Kuklariková a mám teda otázku na třetí stranu. Hovorili jste o chybajúcej postave otca. A mám jak čistě teoretickou otázku. Čo je pri vás prijatelnější, ale to správnější, keď je matka, která má dieťa, otec alebo je manžel umrie, keď je úplně malé, to dieťa je vychovávané bez toho, aby se tam objavil nějaký mužský protižek, alebo na druhé straně lesbický pár, který vychovával toto dieťa. Čo je pre vás prijatelnější, alebo správnější? Děkuji. No, v každom prípade, čo nie je to ani teda nejaký môj názor, ale tie výskumy dokazujú, že matka, ktorá vychováva samé dieťa po tom, čo jej partner zomrel, tak to dieťa tak či tak tým, že mu rozpráva o otcovi, väčšinou je to tak, že ten otec sa stáva dokonca ešte viacej zidealizovaný mnohokrát, tak to dieťa prospieva lepšie, pretože poprvé nemá tú traumu z toho, že otec ho opustil, to znamená, že proste rodina, kde matka vychovala sama dieťa, lebo jej muž zomrel, sú na tom lepšie ako napríklad rodiny, ktorí dojde k rozvodu. Že vlastne, že sa ten muž vykašľal na to dieťa. Lebo dieťa zažíva traumu, že nebolo dostatočne cenné na to, aby ho niekto miloval. Pri tých dvoch ženách, kvázi, ktoré vychovajú deti, tak tam vždycky dôjde k tomu, že to dieťa tú rozprávku pochopí možno 7. triede na biológii, že hold, asi dve mami nie. To znamená, že niekto ma klamal, ja nemôžem mať dve mami. A väčšinou tie deti, to je ďalšia štúdia, ktorá preukázala Bosova, dokonca štúdia, ktorá táto štúdia tiež zastávala ten názor, že no differences, to znamená žiadne rozdiely medzi tými, ale dokázala akurát to, že tieto matky oveľa priznávajú oveľa ťažšie, že sú viac naštvané na svoje deti, keď ich vychovávajú spolu. To znamená, že signifikantne tam rástol tzv. Rodičovský stres, ktoré hovorili, keď to skúmali tie lesbické rodiny, tak tam bolo, že nie sú spokojné s tými deťmi, že zle reagujú, že sú neposlušnejšie ako deti v heterorodinách. Takže určite tá prvá možnosť. Bohužiaľ, vlastne to je to tragédia v rodine, ale ten, predsa len tam ten otec je prítomný a skôr rozprávať pozitívne. Dobrý den, já jsem Jurika Zakrátka a Jurik, slyšíte mě? Prosím, zkusit mikrofon a kvůli kameře. Dobře, tak já jsem tady Zakrátka a já bych se zopakovala dotaz tady kolegy, který zmiňoval ten výzkum, který tady byl zmiňován, že v rodinách, kde jsou rodiče oba stejného pohlaví, pak i děti častěji tvrdí, že mají jinou než heterosexuální orientaci. A podle všeho, jak jste tady s tím výzkumem hodně argumentovali, tak předpokládám, že zastáváte tu tezi, že je pro děti lepší, když se potomci hlásí k heterosexuální orientaci než k jakékoliv jiné. A je to skutečně tak? Je to pro vás ta důležitá hodnota, aby děti, které vyrůstají v rodinách, měly tu heterosexuální orientaci nebo ne. Je to skutečně relevantní, pokud to
tak je, i kdyby třeba 100% dětí, které jsou v různých rodinách s rodiči stejného pohlaví, kdyby 100% se pak přihlásilo k homosexuální orientaci. Je to argument pro to, aby ty děti nebyly v těch rodinách vychovávány. A proč? Proč? Takhle, já bych jenom trošku zareagoval na tu vaši otázku, jak jste ji položila. Řekla jste, kde jsou dva, v rodinách, kde jsou dva rodiče stejného pohlaví. V rodinách nemohou být dva rodiče stejného pohlaví. Pokud jste chodila na biologii, tak asi víte, že vždycky musí být sameček a samička rodiče. Takže je tam rodič nebo rodička a jeho nebo její partner nebo partnerka v takovém případě, o kterém mluvíte. Ale berete takovou definici, tak to v případě žádný adoptivní rodič není skutečným rodičem. Není vlastním rodičem, samozřejmě, že není. A v tom případě bychom měli říct, že, jak vy tady často říkáte, že každé dítě má nárok na své rodiče. Mm-hmm. To říká umluva, ano. Tak bychom měli podle toho vašeho zvláštního výkladu říct, že bychom neměli adopcí vůbec dát přednost, adopce bychom měli možná i zakázat. Adopce má smysl v případě, kdy to dítě o své rodiče přirozeně přijde a nejsou tady, prostě nemohou se tomu dítěti věnovat, zemřeli například, pak samozřejmě má smysl. Když vystoupím na tu vaši definici, tak dítě, které se dostane do adoptivní rodiny, nezíská rodiče. Jo? Já se omlouvám, zkusme dostat do té původní otázky, která teda připomenou zjímá, jestli vlastně to, že to dítě je homosexuální nebo prostě není heterosexuální, jestli to samo o sobě je nějaká hodnota, která tomu hraje roli. Ano, čo sa týka toho, neargumentovali sme štúdiami, ale v zásade Šumová štúdia, ktorá skúmala ďalších 10 štúdií medzi iným kamerom, preukázala, že skutočne je tam percentuálny podiel detí homosexuálnych a lesbických rodičov, ktorí si adoptovali heterosexuálnu identitu, a vyšší až 16 až 47% v závislosti od rodu, ktorý to dieťa má, to znamená, že je to vyššie pri dievčatách a nižšie pri chlapcoch. A tiež záleží naozaj o tom zložení týchto vecí, to znamená, že je to tam vyššie. A čo sa týka toho, či je to dôležité, alebo nie, to je tá odpoveď. Áno, to je dôležité je pre vás to, že je neplodnosť pre vás problém, preto lebo ak je, v tom prípade, ak budete hovoriť aj to, že toto dieťa je obmedzené svojou orientáciou, ktorá je naučená, dajme tomu, odpozorovaná od rodičov. A v zásade spoločnosť ako taká, tak ja neviem, chce tu niekto, chce, aby Čechy vybrali? Ja myslím, pardon. Chce, že to spoločnosť má záujem, aby sa replikovala. To je dôvod, ktorý odpovedal na otázku. Už to povedal. No. To znamená, že spoločnosť má záujem, aby sa replikovala, preto samozrejme je pre neho dôležité to, aby sa ľudia boli schopní replikovať. V prípade, my máme skúsenosti na Slovensku s Hondom, kde sa propagovalo jedno detstvo, takzvané jedno rodičovstvo, že bolo jedno dieťa dosť. Za tri generácie tá krajina vybrala. To znamená, že spoločnosť sa zaujíma na tom, aby sa replikovali, takže preto je to dôležité, ako budú mať orientáciu, preto je dobré, pokiaľ je zhode s ich prirodzenou biologickou orientáciou. Ďakujeme. A keď sa používajú rozmáme, sa vyberáte na Já myslím, že váš argument jsme slyšeli. A máme prostor na asi dva poslední dotazy, nicméně pokud budou aspoň trošku krátké a nějak ohraničené. Tak první, druhý dotaz. Dobrý den, Sabina Klíčová. Já bych se chtěla se trošičku vrátit k těm právům dítěte. Souhlasím určitě s tím, že o dítě by mělo jít v prvé řadě, alespoň tak, jak to podává se vy. Každopádně, kdo udělá ty kategorie v tom dětském domově, kde už máme nějaké děti, které čekají na adopci. Na to, aby oni měli právo na to mít milující rodiče, mít milující dva lidi, který je budou vychovávat. Vy jste zmiňovali, že některé děti nejsou určeny adopci, že prostě se na to nehodí. Ne, že jsou toho těžko schopni, nebo je to tam velmi problematické, tak jako. Dobře, a to souvisí v podstatě s tím pokračováním, kdy jste zmiňovali, že je důležitý prospěch, ať už dětí z homosexuálních rodin, dětí z heterosexuálních rodin, ale ten prospěch a ta následná socializace trošičku vypadla u dětí z dětských domů. Nebylo by třeba tohle cesta, aby potom si ty děti mohly líp zapojit i co se týče případné další adopce, měli možnost mít na co se přesně ptáte, teď vám úplně nerozumím. Samozřejmě je dobře, aby děti z dětských domovek byly co nejméně. U nás například, tak jak bych povedal, jsou u profesionálních rodičů.
To znamená, nie sú v detskom domove priamo, sú u oca a mami, kde vyrastajú s ostatnými deťmi tej rodiny. Áno, som spôsobom deti byla tie komunitu, místo toho bylo myšleno na to, že protože oni teďka jsou v profesionální rodině, kde když přijde nějaký jiný rodič nebo jiný pár, který o to má zájem, tak si to dítě vezme. Prostě se to tak jako odvede a je... A v čem se to liší od těch jiných párů? Však když jde o adopciu, tak samozřejmě, že musí přijít k tomu, že si ho někdo přijde a má o něho zájem o to dítě, bez ohledu na to, kdo přijde. Tam je poradovník. A tí ľudia, keď prídu na rad, tak príde k tomu, že si idú pozrieť to dieťa a snažia sa s ním nadviezať styk. Ale dovtedy to dieťa predsa nie je v detskom domove, ale je u profesionálnych rodičov. To znamená, že dostáva ten základ. Určite, každopádne, kdyby měli možnosť homosexuální páry rovnou přijít v brzkém věku toho dítěte, takže o pojeneckém, vzít si to dítě, tak by nemuselo postoupit to martyrium tím, že bude u pěstounů nějaké profesionální rodině, kde se potom bude dál přesouvat k jinému, heterosexuálnímu páru, tak jak je to jiné. Ještě jste to prostě z toho vnímat znašení. Zkuste to formulovat spíše do otázky, ať se můžeme zase trošičku posunout dál. Tak co se týče toho prospěchu, tak zmiňovali jste prospěch dětí z homosexuálních rodin, z heterosexuálních rodin. Jaký je potom prospěch a ta socializace u dětí z dětských domů? Děkujeme. Také není samozřejmě dobrý. To jako nikdo netvrdí, že dětský domov je něco ideálního. Proto jsem říkal na úvod tady té problematiky dětských domovů, že vůbec bychom měli řešit to, aby se tam děti už na počátku dostávaly co nejméně a nebyly odebírány třeba z ekonomických důvodů a podobně, spíš aby se pomohlo těm rodinám. Ale to už je trošku jiná otázka, kterou teď tady dneska asi neřešíme. Ale skutečně ta otázka homosexuální pár versus dětský domov je otázka falešná, protože nejsou tady davy dětí, které by marně čekaly na ty své, ať už homosexuální nebo heterosexuální náhradní rodiče, ale naopak jsou tady davy těch heterosexuálních a třeba i homosexuálních potenciálně lidí, kteří o ty děti mají zájem a oni prostě nejsou. Pak jsou tam opravdu, zůstávají tam ty děti, které jako opravdu skoro nikdo nechce. Je to smutné, ale je to tak. Děkuji. Než přikročíme k poslední otázce, já vás jenom poprosím, abyste pomalé začali vyrzávat lístky se svým názorem ke konci debaty, abychom to mohli vyhodnotit. A nyní poslední dotaz, myslím, že mikrofon byl tam vzadu. Tak dobrý večer, mě jmenuje Sára Dvořáková a já bych se chtěla zeptat spíš na protistranu. Vy jste tady zmiňovali jakoby zejména to právo toho dítěte na oba dva rodiče. A mě by zajímalo, jak se třeba stavíte k tomu, když jeden z těch rodičů selže, protože nemám teda data na to, jak je to třeba homosexuální páry, ale na základě třeba vlastní zkušenosti vím, jak to třeba je, když otec nějakým způsobem obližuje té matce. A v tom případě bych se vás chtěla zeptat, jestli si myslíte, že je pro to dítě jako přirozenější, když vidí třeba to, jak otec obližuje matce, nebo to, že má dva homosexuální rodiče. Aspektně to, že otec ubližuje matce, nebo matka křičí na otce, nebo cokoliv dalšího, je asi nepříjemné i pro to dítě, ale na druhou stranu zde je klíčový vztah toho rodiče a dítěte. To znamená, že pokud ten rodič neubližuje dítěti, měl by mu být pokud možno zachovat jeho vlastní rodič. Já mám trošku jinou odpověď jako můj kolega. Já si myslím, že samozřejmě, že je to zlé a že ide o to, že viete, môžete postaviť tú otázku, že je dobré, keď zmoknete pod odklapom, alebo je dobré, keď zmoknete len tak, že sa prejdete. Obidve veci sú zlé. To znamená, že je zlé určite. Podľa mňa jedna vec je taká, ktorú by som bol trošku iný oproti svojmu kolegovi, je to, že ten najväčší príklad, ktorý môžete dať svojmu dieťaťu, je, keď muž miluje ženu, a ona jeho. To znamená, že ak sa oni majú navzájom radi, tak to dieťa vlastne si podľa toho naozaj správa, to svoje správanie k tomu druhému pohľadu si normuje podľa toho, ako sa otec správa k mame a tak ďalej. To znamená, pre mňa je to a naopak, a pre mňa je to tiež dôležité. To znamená, že určite to nepovažujem za dobre, tí dvaja by mali spolu niečo robiť v každom prípade. Len tak, ako som hovoril, že keď tam niekto bude chýbať, že tam vôbec nie je, že ho vyzmizikujete, tak tam ostane prázdna diera. A tá prázdna diera bolí. Hej. Takže vlastne to v tom, toho človeka to musí boliť. Ja viem, že mnohí ste zažili rozvod svojich rodičov
a že to nie je vôbec príjemné. A keď vám aj, keď tu bude 80% na rozhodovosť, tak ako keď budete mať, poviete, že 85% auta sa bude kaziť, to ešte vôbec neznamená, že tie auta sú na nič. To znamená len to, že bohužiaľ sa nevieme o ne starať, že sa kazie. To znamená, že treba si povedať, aký cieľ v živote chcete dosiahnuť. Ďakujem. Tímto bych asi uzavřel část na otázky. Můžeme přijít k závěrečné fázi debaty, kdy kandidáti. Co by nám byly volby. Když řečníci přednesou své závěrečné teze, poprosím je, aby se vešli do 3 minut. Začneme ve stejném pořadí, v jakém jsme měli úvodní slova. Prosím paní Jarkovskou. Děkuju. Já jenom zase znovu zopakuju to, co jsem řekla už na začátku, že vlastně vzhledem k tomu, že pro mě není rozdíl mezi homosexuálem a heterosexuálem, tak vlastně nevidím ten důvod žádný, proč by lidi měli, proč by nějaká kategorie lidí měla být vyloučena z nějakých práv nebo z nějakých procesů, na kterých participují jiní. Myslím si, tady zaznělo, že je to věc částečně názoru, částečně nějakých ideálů a myslím si, že je hrozně důležité, aby moderní sekulární stát dokázal vstřebat právě to, že ty ideály jsou zřejmě na této straně jiné než na té levé straně. A dopřál nám, abychom mohli žít v rodinách, v jakých, jaké jsme si vybrali, nebo jaké vnímáme jako udržitelné nebo realistické. Trošku jsem doufala, a ještě toho teda využiju, že mám slovo jako první na tom konci, že se dozvím něco o tom, jak homosexuální rodiny nebo adopce homosexuálními páry ničí tradiční rodinu. To by byl ještě takový můj závěrečný dotaz na oponenty, že vlastně mě by zajímalo, jak to, že někdo žije nějakým způsobem života, ohrožuje vaše konkrétní rodiny nebo rodiny lidí vám podobných. Myslím si, že to je skutečně věcí každého z nás. Žijeme někdo pohádku, někdo realistický život a snažíme se vyrovnat s tím, co, jaké karty nám byly rozdány. A ještě teda jednou na úplný závěr, jsem ráda za to, že žijeme v moderním sekulárním státě, který to dokáže zvládnout, to, že máme různá vyznání, že máme různé životní styly, že věříme různým věcem, že jsme schopni žít v jedné společnosti, aniž by z toho byly nějaké dramatické rozbroje a upírání si práv navzájem. Děkuju. Nyní prosím pana Chromíka. Největší argument před 50 rokmi, keď se zavádzali rozvody, bylo to, prosím vás, ako to ovplyvní vašu rodinu? Rozvedíte se kvůli tomu, že se zavedou rozvody? Prosím vás, keď sa rozvedou se tí istých nefunkčných vzťahov, ktorí prostě jsou tam obvezení, žalárovaní a tak ďalej, tí sa budú rozvádzať. Tretia generácia a už zažívate aj vy ovocie toho, kam vedie tá antimanželská kultúra. Zažívate rozpady manželstiev, zažívate to, ako ste zraňovaní ako deti, ktorí ste to zažili. Prečo si myslíte, že toto nebude mať vplyv? To je veľká lož. No lebo na manželstve záleží. Záleží na tom, čo si zvolíte za svoj cieľ, za cieľ svojho života. Nie je to tak, že sú vám karty rozdané. Nie. Vy ich máte v rukách. Tie karty si rozhodujete vy. Jedna vec je biológia. Rovnosť. Biológia. Viete, to nie je homofóbia. Biológia je potom teda, príroda je strašne homofóbna preto, lebo umožnila to, aby sa dieťa narodilo iba z muža a ženy. Ale to je, rovnosť je tá, že každý sme dostali možno nejaké svoje telo, niečo, s čím sme sa narodili, rozmnožovacie orgány, ktoré môžeme používať na rozmnožovanie, alebo ich nepoužívať na rozmnožovanie. A je to, rovnosť je v tom, že manželstvo bolo, povedal by som, slepé voči rase.
voči bohatstvu, voči čomukoľvek, ale nie je slepé voči tomu, či ste muž a žena, preto lebo iba z tohto spojenia sa môže narodiť dieťa. Prečo to tak je? Spýtate sa prírody, ja neviem, koho chcete, ale tak to je. To je rovnosť. Čo je rovnosť a čo zavádza práve to, čo hovoríte, pokiaľ by sme prijali túto tézu? Zavádza to nerovnosť. Nerovnosť medzi deťmi. Lebo niektoré deti budú mať otca a mamu, iné deti nebudú mať otca a mamu. Takže to považujem za nerovnosť. A nemyslím si, že deti majú vznikať na objednávku ako tovar. Nemôžu. A o to vlastne dnes ide, preto pri tejto téze sa to vrátane. Týchto vecí, o tomto sa hlasuje. O tomto rozhodujete, hoci rozhodnú nemôžete, preto lebo tak to je. Biológia nepustí. Dieťa sa narodí z muža a ženy. Prosím pána Kristova o záverečné slovo. Tak jak jste tady teďka mohli během té hodiny a půl slyšet, tak problematika adopcí je strašně komplikovaná. Je tam spousta druhů adopcí, některé jsou určené jenom manželům, některé jsou určené jedincům. My tady, co tady všichni sedíme, tak věřím, že asi nikdo nevíme, jak to přesně je, za jakých podmínek člověk může adoptovat dítě, ale určitě tady všichni chceme, aby to dítě bylo na prvním místě. To znamená, že aby šlo hlavně o jeho zájmy, aby to dítě se mělo dobře, vyrůstalo v plné rodině, mělo tam lásku a aby ti dva partneři, kteří ho vychovávají, aby se o něm starali. A já bych tady chtěl ještě reagovat na to, co řekl předřečník přede mnou. To, že někdo splní dítě a pak ho nějaká dvojice a pak ho nějaká instituce nutí k tomu, aby to dítě vychovával a zakazovalo mu rozvod, tak co je pro to dítě horší, jestli ti dva se rozvedou, když se třeba hádají, mlátí se, nebo budou spolu žít dál, budou se mlátit, budou se hádat a to dítě bude muset vyrůstat v tom, protože ti dva se nebudou moc rozvést. Já si myslím, že společnost je teďka nakloněna tomu, aby homosexuálové mohli adoptovat děti, aby homosexuálové mohli společně uzavírat sňatky a pevně věřím tomu, že současná poslanecká sněmovna změní ten paragraf toho občanského zákoníku a umožní homosexuálům sňatky a s tím navazující další věci jako adopce. Děkuji a o slovo prosím pana Hodinu. Tak co říct na závěr? Já si myslím, že skoro všechno už tady bylo řečeno. Zkusím jen vypíchnout takové dvě nejpodstatnější věci. Umožnění homosexuálních adopcí ještě více usnadní a otevře podmínky pro výrobu dětí od počátku připravených o jednoho z rodičů, kterého pak nahradí ten adoptivní rodič, ten partner nebo partnerka rodiče. Mým přáním je, aby děti mohly vyrůstat v co nejlepších podmínkách a prokazuje se, že nejlepší podmínky dětem obecně, odhlédnuto od různých samozřejmě výjimek a excesů, obecně dávají jeho vlastní rodiče. Takže já bych přál skutečně všem dětem, aby měli péči obou vlastních rodičů a to, co zde bylo řečeno třeba o rozvodech, o dětských domovech, je to všechno jedna skupina problémů, která se týká práv dítěte a myslím si, že by bylo dobré, kdybychom vždy na ta práva dětí hleděli a hleděli na to, jak mu zachovat co nejvíce jeho přirozené rodinné vazby v každé situaci. Děkuji panu Hodinovi za jeho slovo. Závěrečného hlasování se zúčastnilo 101 z vás. Což je poměrně vzácné, protože na začátku to bylo 104 hlasujících, takže to číslo je skoro stejné.
Moc z vás neodešlo, což je super, protože to značí, že vás debata očividně zajímala. Nicméně, jak to dopadlo? Nerozhodnutá zůstala necelá 4%. Takže ať tak nebo tak se podařilo řečníkům velkou část nerozhodnutých přesvědčit a přikonit na svou stranu. Nicméně proti tezi bylo 10,9% a pro tezi 84,1%. Což znamená, že na svou stranu se podařilo během debaty získat vícero odpůrců této teze, čímž jim gratuluji. Děkuji vám, že jste přišli na dnešní debatu, děkuji vám, že jste měli dotazy, že jste se zajímali, že se zajímáte. Děkuji organizátorům za to, že tu debatu zorganizovali. Děkuji Fakultě sociálních studií, že umožnila tu debatu konat na tom místě. Přeji vám pěkný zbytek večera a těším se na dalších debatách. Na viděnou.